aplikaci obtisku, začneme u obtisku HGV, tak asi rok zhruba se dělají obtisky s strukturou dřeva. A jako novinka asi tak měsíc stará. Lozengy. Tak jsou lozengy, lozengové obtisky, protože to, co je ve stavebnicích, třeba v těch krásných modelech od Wingnutu, tak jsou prostě takový hrozně zářivý, takový jako nový, prostě není to úplně ono. Takže tady vám předvedeme, jak se dělá. To má takové 20 nový, já se bojím. No jasně, to je ono, no. Tak to dáme 32. No, my to je to 30 nový, no, to je ještě plátno, to je taky dobrý. To čtvrtko máš. No, za tomu se dostanu. To je jenom strašně. No, takže já nevím, jestli to vidět, já to klidně dám kolovat, abyste se podívali, on to asi bylo lepší, než to pouštět přes kamerou. Tak je to vlastně připravený v pásech, jako podle rozměru, jak se ve skutečnosti ty plátna vyráběly, vlastně v určitý šíři a aplikovaly se na letadlo. Takže stejným způsobem se to aplikuje i na model. Já vám to klidně třeba, nechte to kolovat, tak se můžete podívat. Tak to dáme tyhle. Budeme aplikovat 32 nový lozenek na čtvrtkové křídlo. Tak tady máte tu ještě ty uši. Takže v podstatě se to aplikuje po těch pruzích tak jako u skutečného letadla. Tam je třeba zajímavý to, že se dali aplikovat, je to trošku méně známý detail, to jsem teď vyčet nedávno, že se aplikovali nejenom teda vlastně v podélné ose toho křídla, ale dokonce se aplikovali i takhle vlastně na šikmu. Setkal se s tím, viděl jsem, že v některých letadlech se aplikovali takhle po úhlem 45 stupňů. Teď to nemuselo dělat problémy při tom našivání. Nevím, jaký důvod, ale prostě takhle to tam bylo. Já jsem si vypadl nějakou myšku vemelné voliva, protože teďka se tady dojí tří. Tam je jaký los. Tak tam ty obtisky, koukáte na to, ono tady asi není moc světla. Tajvan zjišť tak mezičase, než to připravíme. Tady je další způsob na zpárnění dřeva přes stříkací šablony. To zase dělá firma RB. Dělá stříkací šablonu, kterou si můžete přiložit na model na to patřiční místo. Přestříkáte tmavším odtínem barvy a získáte strukturu dřeva, se kterou pak se dá pracovat, jako dál na to dávat oleje, filtry a tak dále. Nevýhodou je, jako myslím, že ten efekt je docela pěkný, ale na rovných, méně zakřivených plochách, jako pokud budete mít trup prostě jako třeba albatrose, tak si myslím, že už na těch zakřivených plochách už je trošku problém s tím klidně. Můžeme takhle ukázat. Se lepší bude, když se to každý dojí. Takže já ve dřevo, co je v tom, větě nalepený na tom základě. Tak, Tajvan z další vzorek, který je, tak je, jo, tady vlastně na to můžu ukazovat do kamery, já to koukám na to. Je vzorek, který je připravený do interiéru, teda konkrétně do FE2 od Wingnutu, kde vlastně je to přímo na jednotlivý panely střižený, takže aplikuje se obecně teda k aplikaci těch obtisků, jako podklad se dává Surfacer. Můžete dát šedivej, některý je dobrý aplikovat na bílej podklad, pokud chcete si ten podklad tónovat, můžete použít žlutou, pískovou, záleží podle libosti. Pokud budete používat obtisky transparentní, pak se dělají obtisky bílý, s bílým podkladem, tam s těma odstínama už se laborovat moc nedá, protože to, ten bílej podklad je, dává ten jasný odstín v obtisku. Tak tady ještě tak další. Když tak Tajvanc můžeme, Tajvanc je... Přechod mezi bílou a šedou na tom plátně, jo. Je dobrý dávat to naši vždycky na to světlí. Můžeme tam takhle držet třeba tím sprayem a tady je vidět, jak to nabíhá do ty šedí. Jo, jasný.
No, dá se i různě dělat způsoby patiny, že vlastně na ten Surfacer dá, můžete udělat různé flíčky, vystínovat si porty, až na to dávat ty obtisky, ten průhledný nebo poloprůhledný obtisk vlastně to pustí a už vlastně si tím děláte i stínování. Tady už je aplikace těch lozengů na 32 křídlo, současně je tady vzorek plátna, protože existuje i obtisk plátna, struktury plátna, takže dá se dělat i plátěný povrch tím. No a zkusíme teda aplikaci. Téhle ještě pak vodu. S tím nevím, nechtěl vodička, veš? Takže základ je nastříkaný Surfacerem, o tom jsme se bavili, eventuálně barevný podklad. Ten port by měl být hlavně hladký, neměl by být matný, jsou to obecné zásady jako při aplikaci jakýchkoliv jiných obtisků. Takže v podstatě není potřeba ale to lakovat lesklým lakem, stačí opravdu Surfacer a vyleštit ho. Takhle vyleštit handérkem, aby se zbavil ten stříkací práh, aby byl prostě hladký. Tak si tam ještě trochu vyleštit. Tam to chceš dát, co je? No, jasně. Tak, takže jako podkladáváme, dáme vodičku. Tam dáváš to, co se má dávat nahoru. No ne, tak jako dávám, no, můžeme, ty máš správný, jo, tak mi půjč. Když tak tady je dobrý, pak ještě jsou ty správné vody, jo. Obecně obtiskový vody, podklad, povrch, vlastně na povrch třeba Gunze, já používám teda Gunze vodičky, modrá setr, obsahuje i lepidlo, zlepšuje přilnavost obtisku, v tom je mléčně zabarvená, takže dáme trošku povrch. A my ten obtisk, tam si výhoda, zkusíme ho dát takhle z obou stran, i když by měl být jenom nahorní a ho dál výš kolem dokola. Mm-hmm. Toho. Tak. Dáme to rovnou přes náběžnou hranu. Ve skutečnosti teda tam byl samozřejmě jiný plátno nahoře dole, ale pokud se budeš dělat nějaký obtisky už přímo střižený na konkrétní modely, tak je možný to i vytisknout vlastně dvoubarevné s tím, že se to dá udělat i s tou přechodovou portou, takže já si myslím, že tam vlastně bude ta porta, která lemovala náběžnou hranu, spodní světlejší, odstín horní, takže se teda vlastně aplikovat takto. Tak to v jednom kuse, to není teda tenhle ten případ. Tak normálně to uhladíme. Jinak ty obtisky jsou tištěný na obtiskový papír Propak Team, který je opravdu, má tenoučkej, krásný podajný lak, takže kopírujou, což tady uvidíte, všechny prostě povrchové detaily, různé dírky, vyvýšeniny, krytky. Takže tlačí se přebytek. No. Co se týče ořezávání těch obtisků, lepší to je při trošku to nechat zavadnout, jo? Ale ne úplně zasnout, protože pak se to může roztřepat. Ostrým skalpelem se dá potom seříznout podél té náběžné hrany. Nevím, jak dlouho trvá, než to úplně vyprchnou, víš, než no, to překlí. No tak jako říkám, že ne do druhého, ne do druhého dne, jako spíš. Tak, takže tak, tady už je vidět, jestli to bude vidět. Vlastně, no, pak vám to pošlu, to opravdu kopíruje všechny porty a detaily povrchu. V podstatě, jak na to koukám, tak ani by se tam teoreticky nemusela dávat ta vodička. Ne, to mi nedávám, to na všichni. To kopíruje škrábanec, který tam je na povrchu. Ale my tam dáme teda. Takže dáme zelenou. Tak dá se používat samozřejmě jiný roztoky. Každý je zvyklý na něco jiného, jsou i vodičky otagami.
třeba používám dost Gunze, pak jsou teď nový vodičky, pokud chcete mít teda opravdu ke značce i značkovou teda obtiskovou vodu, tak jsou tady, je to na stejný v podstatě stejný funkci jako ty Gunze, přímo teda od HGVčka, jednička, dvojka, tady je to označený číslama, jednička jde dolů, dvojka jde navrch. Jsou to koncentráty, takže je dobrý, jako si ho zkoušeš, tak se je naředit normálně vodou. Dají se používat samozřejmě i na jiný obtisky. Tak to necháme chvíli zasknout. Můžeme to opatrně. Tady skalpel nějaký ostřejší. Já to teda trošku urychlím, tak to ani nechám, normálně to setřeme. Jo, přitom se s těma obtiskama, řada obtisku, když tam použijete ty vody a dáte na ně, tak už na ně nesmíte šáhnout takhle, jak na ně šáhám já, protože se vám roztrhají, jo, nebo začají rozpadat. Jo. Přitom ten lak je prostě pevný, je tenoučkej, kopíruje jako opravdu. Třeba když si budete dělat svoje vlastní obtisky, tisknout na tiskárně, tak opravdu tenhle ten papír jako doporučuju. Takže se to ořízne, tady se mi tam malinko to podařilo na jednom místě natrhnout, tak vzít na tu hranu ještě, aby to přejedeme takhle, aby to opravdu všude chytlo. To zatím se klápne asi. Takhle se jede prostě dál celý třída. Já vám to klidně takhle dám kolovat ten výsledek, abyste viděli, jak to vypadá. Je tam malinko vidět, ale je to teda schválně, dalo by se to dělat i bez úplně rastru. Je tam malinký takový rastr, který dává jakoby tu strukturu plátna. Jsou ty vlastíny utlumený, nejsou tak zářivý třeba jako v těch obtiskách, co jsou ve stavebnici. Mezitím tady Honza polepil plátnem trup. Jo, takže to jsou ty obtisky. Samozřejmě pak přes ty obtisky se dá dát lak, filtry, další prostě obtisky. Další obtisky, jako cokoliv. Jo. Takže tady je pak struktura plátna. Ideální jsou tyhle ty obtisky do kokpitu. Jo. Doteďka se běžně teda používaly vlastně metoda s pomocí olejů, základová barva, pak olejové barvy, lakování, několik vrstev, v podstatě vytvořit dřevěný pohled. Trvalo třeba i týden, než jste mohli pracovat dál. S těma obtiskama se dá se vybrat z různých odstínů a dá se vytvořit vlastně kokpit v podstatě za jedno odpoledne. Teď děkuji, já tady mám dřevěný panel a to máš přesný odpoledne. No, to uřízne. Takže když mluvíme o těch kokpitech, Taiwan se třeba rozdělaná Hanza od Wingnutu V29. Takže už je to nalepený. Takže vlepuje se konstrukce. Samozřejmě olepovat tuhletu konstrukci obtiskama si myslím, že je pro masochisty. To bych vyřešil klasickýma
klasickou cestou, ale ten základ je vlastně polepený obtiskem. Takže takhle, když tak se můžete taky na to vypnout, jak to vypadá. Kde máš ten teplon? Tak. A potom existují sary, které u letadel s dřevěným trupem, který byl vlastně dělaný s pomocí překližky, se dělají přímo sary, třeba tady sara na Albatros, kde jsou přímo jednotlivé panely. Ta aplikace teď tady zrovna. To není z té sady, ale je to na podobný způsob, kdy jsou jednotlivé panely už přetištěny s určitým přesahem, aplikují se, že ten trup Albatrose byl z jednotlivých vlastně panelů složen, které byly přibity hřebíčky na žebra, takže vlastně aplikuje se to po jednotlivých panelech. Tady si můžete, pokud použijete tu transparentní verzi, můžete si třeba i barevně jednotlivé panely odlišit jako podklad, aplikovat obtisk, dostanete různorodější povrch. Ty panely jsou dělané s určitým přesahem, aplikují se stejně jako obtisk, potom po mírným zavadnutí se ostrým skalpelem odříznou podél z páry, aplikuje se další panel, jde to velice rychle, zase navrch můžete dávat filtry, oleje, cokoliv, jak se vám nebude, musíte dávat nic, pokud bude stačit takhle. Ty tady hotové nemáš, že ten dřevěný, ne, to asi ne. Jo, takže takhle. A než nám tady teda zaschne trup, možná to necháme chviličku, no. Jo, takže tady je dřevěný obtisk aplikovaný na trup. Chvilku necháme zaschnout. V mezičase tadyhle se taková vložka o obtiskách. Já teda nevím, jak třeba jste spokojení s různýma značkama obtisků. Třeba do většiny stavebnic, třeba do těch Wingnutů se dávají obtisky od Kartografu, které jsou teda krásně, nádherně natištěný a bohužel používají docela silný lak a je s tím problém, že prostě ty obtisky vylejzají z povrchu. No, jsou vidět i popřelakování. Tadyhle se třeba takový vzorek vlastně aplikace. Je tady rozdíl mezi aplikací, já vám to taky pošlu, to bude asi vidět spíš. Když to naklopíš, tak to vidět, jo? Tak když to naklopíš, tak to vidět. Jo, je tady rozdíl, to jsou identické obtisky zcela, který... Kdy tady tyhle... Takže tady ty spodní, je to teda, tak spodní jsou vyrobený Kartografem a tyhle ty horní jsou vyrobeny Eduardem, který se tiskne sám teda Eduard. Je v tom vidět rozdíl, protože ten lak... Jo, vidíte tam prostě ten schod, který ten lak udělal. Tady i když je, tady je teda nezalakovaný, tady je zalakovaný potom další vrstvou laku, ale je tam prostě viditelný rozdíl. Neudělal se s tím teda mnoho, můžete je přebrousit opatrně, ale je to problém. Takže já třeba se přiznám k těm Kartografům docela jako vyhýbám, bohužel teda u nich tisknou skoro dneska skoro všichni. No. Takže to je. No. Ale tak Eduard se už naučil tisknout obtisky, jako myslím, že ty obtisky, co tisknou ve srovnání s tím, co když začínali, tak ty současné obtisky jsou opravdu velice pěkný, mají už hezký soutis, dokážou dělat i složitý věci, tak si myslím, oni časem to nahradí úplně. Zkusíme oříznout ten panel. Tady to ještě jeden z kratší, nebo ostří, ne? Jo, tak ostrý nůž. Zase nesmí to úplně zasnout, aby se to sundalo dolů, jo. Tak
takový rytík, který je hrozně mělký. To tady tohleto je tu těrnější práce teda. Co je teda dobrý tady na tomhletom předváděcím modelu, tak si lehce to rytí protáhnout, jo, protože někde je opravdu hodně mělký, jako je to v případě tady toho, aby to dobře vedlo ten nůž. No i potom surfejšování je to dobrý. Já, bylo by teda lepší před tu aplikací ty obtisky trošku to rytí protáhnout? No to říkám, to o tom mluvím, jo, právě to lehce bridlem protáhnout, jo, protože tady je opravdu takový mělký, takže je to teda spíš ilustrativní jako na... Přečináme málo vody, takový obtisk se nám nedostane a už je bordel v tu vodě. Celý spodní křídlo jedním obtiskem udělám platiny. Jasně. Tak, ještě to trošku začistím, ať je to rovno. Tak tady to uřezávám na dvakrát, protože opravdu to rytí je mělký, takže teď už se podařilo. No. Jo, takže tady on je hotový panel. V podstatě už teď by se dal aplikovat další, může se dávat, nebo ono to je tak koncipovaný, pokud použijete tu sadu, že tam jsou různý leta prostě napříč, na výšku, tak jak to bylo ve skutečnosti. Takže takhle to vypadá. Mm-hmm.